Co je to už zase? Nepřítel ve snaze rozvrátit a tak dále, vysadil na různých místech své agenty a tak dále. To už znáš z paměti. Kdo by se s nepřátelským parašutistou spojil a jeho kryl, bude potrestán. Takové vyhlášky se dali čekat. 5 dní po sobě poplach a od nikud si neslyšel bombardování. Já myslím, že už jich tu po lesích je. A dobrý den, pane Tomku. Poklona, pane Tomku. Tohle jde, prosím vás, do účtárny. Dobrý den. Dobrý den. Už tu na vás čeká návštěva. Kdo pak? Pan obecní tajemník Kolta. Dobrý den. Měl jsem tudy náhodou cestu a řekl jsem si, zeptáš se na svůj rukopis. No, kdy pak vyjde? Pročetl jsem si vaši práci zatím jen zběžně, pane Kolto. No a co jí říkáte? Nehodí se nám, bohužel. A proč, prosím? Především po stránce jazykové a slohové je tu mnoho nedokonalého. Ale to jsou jistě maličkosti, pane Tomku, a pro vás by bylo hračkou upravit je. Zvlášť jde-li o věc politicky tak aktuální. Naše nakladatelství nikdy nevydávalo politickou literaturu. Ale mělo by, pane Tomku. Vašemu podniku by jen prospělo, kdyby konečně vydal knihu, která by pomáhala vychovávat v duchu nových ideí. Snad abych o tom promluvil přímo s panem nakladatelem. To by bylo zbytečné, pane Kolto. Je stejného názoru. Ostatně náš vydavatelský pořad je schválen a nemůže být měněn. To by byla nejmenší překážka. Povolení i papír bych si opatřil sám. Obávám se, že by ani to nepomohlo. Nemůžeme porušit tradici závodu. Rozumím. Vadí vám zřejmě tendence mé knihy. V tom případě bude nejlépe, když mě rukopis vrátíte. Prosím. Děkuji. Ale upozorňuji vás, že jednáte velmi nerozumně. Hleďme, slečna Matoušková, co pak, že vás pustili z práce? Jsem tu úředně, pane Kolto. A promiňte, spěchám. Evo, Vojto, jak je to krásné být zase jednou u tebe. jakým zázrakem jsi se dostala z továrny? Potřebují o mě nějaké doklady od zdejšího pracovního úřadu. Museli mě sem tedy pustit. A teď mám až do večera volno. Jen do večera? Vlastně už bych teď měla být na zpáteční cestě. Ráno musím být zase v dílně. Ale raději pojedu celou noc. Bych byla co nejdéle pryč z toho hrozného prostředí. Ach, Vojto, tam je to nesnesitelné. Sedíme jako paragrafy na čicími stroji. Celé dny bez oddechu přešíváme odporné německé uniformy. Denně jich přicházejí celé kopy. Rozedraných, zakrvácených, špinavých. Podívej se na mé ruce. Evo. Smál se, že jsou věčně od ingoustu. Podívej se, jak vypadají teď. Co bych za to dala, kdybych si je zase mohla špinit ingoustem a křídou? Dočkáš se toho, co nevidět. Nebo kdybych mohla po své práci jít do svého pokojíčku u Frýbu. Nebo k tobě, Vojto. Schoulit se u tebe, zavřít oči. Ale to musím do takové studené, špinavé díry, kde se tisníme 3 a kde nemám ani kousek místa pro sebe. Někdy je to zoufalé. Věř mi, nebýt tebe a tvých dopisů, snad bych to ani nevydržela. Takhle nesmíš mluvit, Evo. Nezapomínej, že jiní jsou na tom mnohem hůř. Já vím, Vojto. Ale kdybys viděl tu donucovací pracovnu, pochopil bys mé zoufalství. Hlídají nás jako vězně. Za každou promeškanou minutu, za každý pomalejší pohyb hrozí udání. Starají se, abychom se ani na okamžik nezbavili pocitu strachu. Právě proto nesmíme ztrácet odvahu k životu. Musíme se bránit. Nesmíme dopustit, aby nás dostali tam, kam chtějí.
Věděla jsem, že jen ty mi můžeš dodat síly. S tebou zapomínám na všechno, v čem žijeme. Děkuji ti za dnešní den. Přijdou ještě krásnější, Evo. Dny bez úzkosti a bez nejistoty. Budeme dělat práci, která nás bude těšit. Budeme mít opravdový domov. Domov. Nezašla jsem ani na chvíli k nikomu ze známých. Ve snad to pochopí. Pozdravuj je. Hlavně Frýbu. Vyřídím mu to. Přijde ke mně pozítří. Slyšeli jste třetí večerní vydání československých zpráv, které vysílal britský rozhlas. To je úžasný. Erfurt, Tambach, Rusové jsou na Odře. Jak dlouho to může ještě trvat? A Němci přiznali jen... Kdo to může být v tuhle dobu? Pan Tomek? Ano. Co si přejete? Můžete mě tu do rána ukrýt? Jsem československý důstojník z Anglie. Díky. Šel jsem k vám najisto. Dostal jsem už vaši adresu v Anglii. A podívejte se od koho.